A nemáš toho už dost? Ještě? Ale jak já spadnu? Jak ty? A chytej! Hop! Dobré? Ale nemáš toho už dost? Nemáš toho už dost? Co? Ještě? Chytej, chytej. Ona je jak dospělá. A už si asi odpočine už. Kytáš? Ukáž ruce? Jo. No, žabka studená. Jdeme nahoru. Co Jo? to? Jdeme nahoru. Uj. Up. Ještě. Chyto. Aby takhle děcko si mohlo v tomto 7 měsících takhle dát. Jak dospělá. Hop. No, to je A naposled. Dědečku. A naposled. Bude. Hop. To je fajka. To je fajka, co to je? Hop. Ona je rychlá. A už stačí. No. No. Zarychlá. Konec. Přestávka. Teda. Přestávka. Dobré to bylo. To bylo